Justin Bieber tento týden zabodoval. Nejdřív slíbil pomoc obětem ničivého požáru v Kalifornii a potom se zastal malého Keatna, kterého šikanují. Justin šaroval jeho video a k tomu napsal: jsem tvůj kámoš, kdybys potřeboval, napiš mi soukromý vzkaz a pokecáme. Mimochodem Keatna se zastala spousta dalších celebrit, například Katy Perry, Demi Lovato, Rihanna a další.